Ahoj děti, strana 22 je zakončena pátým cvičením. Je zde jednoduché zadání počítej. Co budeme počítat? Hmm, příklady na sčítání a odčítání, které jsme se naučili na téhleté stránce. Pojďme se trošku připravit tímhle interaktivním cvičením. Budou se vám objevovat příklady, a vy se snažte říct výsledek dřív, než se tam zase objeví. Tak jdeme na to. 32 plus 2.

28 minus 3, 25. Tak to by asi stačilo. Pokud jste stíhali, tak si myslím, že to bude bez problému. Pokud ne, počítejte opravdu opatrně. Vždycky si ukažte příklad, které, který vám pomůže, jak na sčítání, tak na odčítání. Zvažte, třeba si to i znázorněte. Tak přerušte video a puste se do práce. Výborně, slibované řešení. Tak, první sloupeček, říkám jenom výsledky, ano? 25, 39, 17. Druhý sloupeček byl na odčítání, pozor! 34, 24, 12. Další sloupeček byl opět na sčítání. Výsledky 39, 25, 38. Předposlední zase byl zaměřený na očítání 25, 12, 32. No a poslední, tak tady byl jeden příklad na sčítání a dva na očítání 28, 33, 12. Máte? Bezvadný, děláte si jenom radost.